OK, čau, vítajte u mojho prvého videa. Dneska sa pokúsime získať tie najlepšie veci, teda oprava diamantové, lebo. Tak, pokasíme strom. Hop, takto crafting. Tak, mám drevené nástroje. A za chvíľu aj kamenné, takto. OK, vidíme. A uhlí. To sa bude hodiť. Tak, urobíme si postel krásne. Jo, to. Tak, porúbeme strom, jo, hopla. Tak, a dáme konečne těžit. OK, už jsem zpátky, získal jsem diamantové věci a teda presunul jsem se do vesnice, tak. A ještě chce nějaké enchanty, tak asi půjdem sehnat, nemám teda enchant table, ale urobím nějaké základné enchanty. Takže, tak, a už mám teda nějaké základné enchanty a pokud sa vám teda chce, mám pocit trocha, že aj ne. Myslím, že to tam moc nestojí, ale môžete mi dať odbier, like. Keď tak něco napíšte do komentára, to je jedno, něco. Tak to, už mám nějaké enchanty. Kamo? Kamo? Jo, nehrám to teda sám, to je server. A kamo? Najdivnější jméno, kamo, najhorší jméno. Číslo. To ty, co robíš? What? Kamo? OK. Dobre, chápem ťa. OK. Čau.